A nemůžeš ho natočit ke mně? No jo. Jak otvírá toho pusíku, no, tak ho pohoupe ještě. No teda, ty jsi spokojená. Honey, no jo, to se ti líbí, ty budeš mazlík velký, no jo. Chlapi jsou mazliví, kococi jsou taky mazliví. Se tam dívá na tebe zrovna. No ukáž, nazdar. No ale to je hít, ne? To je hít. No a mami, no. Vrní zas, spokojená. No, tam je bílo, tam je tak bílo. Do kamery ne, on se dívá na vás. On se tak jako rozlíží po světě, když konečně už vidí. To bude na Oscara. No jo. Kdo se tam za tebou smínká? Heriš, jo. Harry je tak hodný od malička, ten je úplně boží. No a náš cestovatel pije. No, to se začne cestovat z porodní bedinky. Tam máš být ještě tak týden, hochu. Předběhl dobu. No a co ty? Ty už taky? Ty už taky? Ty jak se po mně podíval jedním očkem. No jo, to je spokojenost, tak bych se chtěla mít.